No, bylo to úžasný. No bylo. Taky když jste sledoval to přistání, tak tam pak byla chvilku pauza, když dosedli. Ano. To bylo proto, že my jsme si dávali high five z hosty ve studiu. My jsme to oslavili hned, úplně hned. Ne, bylo to nádherný a jako ta vaše emoce tomu zcela odpovídala, ale vy s tím nemáte problém, jsem koukal. Já tady mám dokonce nějaký video, to možná diváci netušejí, jak umí být Daniel Stach divokej, protože... Bude video s komentováním. Video s komentováním, no tak ono to má svůj půvab, protože ono někdy se, jak si všichni tváří, že když někdo říká něco moudrýho nebo o vědě, že by měl být takovej ukázněnej, suchej, takovej pedagogický a to vůbec není pravda. Má být takový, jak to děláte vy, tady podívejte, tohle tady komentujete, vy budete vědět, co? No ono nám to nehraje tady na té televizi. Tak se mrkneme jenom spolu tady? Ne, to ne, tak ať to zapnou. No, tak oni to tady... Tohle ještě... vypadá na divokou vodu, protože v tuhle chvíli už se dostáváme do finále mistrovství světa. Tady vidíte, jak se nám blíží první skákář, který tak... bude bojovat o titul. Blíží se hlavně z pravé strany a je... přes diváky se díváme na samotnou divokou vodu Pražské troji. To vy cítíte, že vy na to máte. To, že vy cítíte, že vy na to nejste sami. A to, že cítíte, že vy chcete... To je vodní salon, jo. Je to tak. To je můj parťák Míra Lenz. No, ale tak to má být. To je správně, tak to má být a to taky od toho je televize a od toho to člověk sleduje, že ho někdo vtáhne do té atmosféry. Ale vy jste dělal vodní slalom, že? Pořád dělám, pořád ještě pádluju. Vy jste takový nějaký přesportovaný trošku, ne? Tak záleží na tom srovnání, tak vy jste vysportovaný taky. Tak já myslím, no já už jsem ale dosportoval. Tak vy sportujete na zkušenosti teda tím pádem. No, já sportuju na zkušenosti a tak jako, jak jsem dokončil figuru, tak jsem se sportem skončil, ale... Tak jakmile dosáhnete Kalka Gátie, tak už není kam dál. Není kam dál, ale koukal jsem, že vy se taky hrnete do všeho. Pražský maraton, ten taky moderujete, že jo? A taky běháte, ne? Mám jeden maraton za sebou, ale s tím výsledkem jsem nebyl úplně spokojený, tak jsem chtěl běžet znovu, ale spadla do toho pandemie, takže jsem nemohl natrénovat. A vy jste si jako dal nějaký cíl, nebo až když jste doběh, jste si řekl, to je pomalu? Ne, já jsem chtěl běžet po 3 hodiny 30 minut, to byl můj cíl. Po 3 hodiny 30, jo. To se mi nepovedlo. Jo, to tak odpovídá. Daniel, jste děti, výška, rodina, svatba. Vidíte, to je furt všechno dokola. Furt rodina, svatba, partnerka. Výška, proč je tam výška? A kocour. Ano, vy máte kocoura. Pana Rozárku. Vy máte pana Rozárku? Já mám pana Vodvárku. Vážně? No, a co vidíte? Je zač? Dneska rádíme. No to se zeptejte pana Vodvárku. On je někdy takovej nerudný jako. No. Jo. Mně nepřišel. No tak na vás ne, jenom na mě, on je nějak milej na lidi. Jo, takže myslíte, že to je tak jako po zásluze na koho, jo? Ne, on tak jako všechny má rád a u mě je takový opatrnej, no, ale ne, tak samozřejmě musíte se domluvit s ním. A to nás strašně posouvá dopředu. No ne, tak podívejte, já na to, jak jsem blbej, tak s tou vědou zápasím v rámci svých sil maximálně, ale já mám to trošku zjednodušený, já nejsem schopný pojímat tu vědu jako globálně, ale mám třeba rád to IT, ten svět IT, tam mě to odjakživa fascinuje. A frčí vám to tady, koukám. No tady jo. No víte co, to tady mám starou generaci, těm je 30 a neumějí nic. No. Jste jim to naprogramoval a pak to nejede, jo? No. Ne, já to neprogramuju, já jenom předpokládal, že to půjde. Ono jim to teda doteďka šlo, než jste přišel vy. Tak děkuju. No, ale možná je to vyděsilo. A pak mám ještě jednu připomínku teda, a to mám k té televizi. Oni by vám měli udělat samostatný studio, jenom pro vás, jenom pro ten pořad. To by byla škoda. Nebyla, ne. Nedělejte tyhle skromňuchy tady, hele. Měl by to být opravdu takovej prostor, kde je vidět, že to je tenhle pořád, že to je pro tu vědu a pro tuhle oblast a je to jako jiný než všechny ty ostatní. Má to mít svou exkluzivní výlučný design a tak dále. My máme to studio nasvícené, tak jak chceme, jak potřebujeme grafiku, jakou máme. A... To vím, jo. Tak jako já chápu, že to je funkční, ale mělo by to být jaksi něčím trošku... pompéznější. Uvidíme, kam se posuneme. Já každopádně za sebe říkám, že za podmínky, které teď mám v České televizi, jsem rád. Ne, to já o tom nepochybuju, ale oni by vám to měli nabídnout sami. To ne, že vy budete říkat, ale udělejte, měli říct Danieli, tak jsme o tom přemýšleli.
my ti to trošku napravíme, vy byste o tom měl mluvit, abyste mohl říct, co se vám líbí, nelíbí. Mělo by to být trošku jaksi osobnější v tom, že jakmile to pustím, pochopím, jo, to je ten vztah. Tak to jsem doufal, že pochopíte, když mě vidíte. No, ale i když vás nevidím, tak si řeknu, teď přijde vztah, protože tohle je to jeho studio, kde se mluví o té vědě. A je to taky oslava té vědy. Je určitě, ale já myslím, že ji dokážeme oslovat i ve studiu, které zní. No dobře, já vím, že jo, to jsou furt tyhle, my to dokážeme, my na to nepotřebujeme. My bychom využili velké studio, když jsme měli velké studio na Kavčích horách, my bychom ho dokázali využít. Ale já myslím, jo. No jasně, my bychom ho dokázali, jako zpravodajství bychom ho rozhodně dokázali využít. Mohli bychom dělat ty věci ještě o něco lépe. No ale já myslím, že problém není v té velikosti, ale že by to mělo být výrazně jaksi vizuálně odlišený od těch podobných pořadů nebo pořadů, který používají podobný design studia, že měl by výrazně jiný, ten váš. My někdy jdeme do exteriéru, že točíme to vím, venku, no. Což budeme mít teď třeba sobotní díl, který je natočený mimo studio. Já jsem koukal, vy se také touláte po světě, po těch různých hvězdárnách, že jo? Měl jsem párkrát to štěstí, že jsem mohl jet na Špicberky za severní polární kruh za vědci, kteří dělají výzkum mimo jiné změny klimatu a taky na observatoře do Chile, do Jižní Ameriky. To byla paráda. To jsem viděl z toho fotky nějaký. Jo, to je ona úplně stranou všeho, že? Ano, přesně tak. Tam je úplně nádherná noc. Já jsem nikdy neviděl tak krásné nebe. Jako když jsme si na Paranalu v necelých 3000 jsme si lehli na vršek u teleskopů, které, když zapnou svoje lasery, pomocí kterých se nastavují, tak to vypadá jako hvězda smrti. Stefan da Star Wars. No tak, takové jako vy, ne, ale tuším. A tam jsme si vedle nich lehli a dívali jsme se na tu úplně noční oblohu, kde je absolutní. Tam není žádné světelné znečištění, jako máme tady v Praze, které bude extrémní. No tak teďko už to nebude, Musk to tam trošku zaprosil. Bohužel tohle není dobrá zpráva. To není dobrá zpráva. Nás jako astrologi to štve. No. Astrologi, jako vás to štve. No, astronomy, astrologi. No. Takže jenom půlku z těhle. No to je jedno, no, tak já sám říkám, my jsme tady podlahami na těhle maličkostech, tak nelpíme, ale... No ne, dělá nám tam bordel, my tam pak nevidíme, protože se nám to odráží, že jo? Je to tak, dělá vám to tam vláčky a máte v tom nepořádek, je to tak. Ale byla to nádherná zkušenost, zvlášť když jsme se dostali na Almu, 5050 metrů, mě tam málem nepustili nahoru. Protože tam musíte projít zdravotním testem, aby vás pustili do téhleté nadmořské výšky. No 5050, to je blbý. Už je to znát. To je dost. A my jsme u toho zdravotního testu neustále natáčeli, takže jsem měl vysoký krevní tlak. Tak řekli, tak si běžte vedle odpočinout, vydechněte se a po 10 minutách jsem musel znova. A naštěstí mě pustili. Jo. A bylo to úžasný. Mimochodem, my jsme tam byli na 2 hodiny, dál už nás tam nikoho vlastně takhle nenechají. Dostali jsme kyslíkovou láhev, když to nám udělalo, ne špatně, to už by bylo pozdě, ale když jsme na oximetru, který jsme měli na prstě, viděli 85, tak jsme si dýchli. Aha. Aby jsme dobrali kyslík, přesně tak. No a když jsme takhle odjížděli dolů, že všechno naštěstí, až s jednou výjimkou kolegy, který tam musel na chviličku lehnout do místnosti, která je naplněná kyslíkem, aby se dal úplně do pořádku a odjížděli zpátky, tak nám říkali, no a ty kluci, kteří to stavěli, tak ty tady při polední pauze hráli fotbal. Ty tam hráli fotbal. Protože ti se narodili v nadmořské výšce 3 až 4 tisíce na nadmoře a byli úplně stěchy. Počkejte, ale vy jste rodila v Praze, že jo, Hanko? Já jsem, no, ale mám maminka je z Ostravy, tatínek je z Krkonoš, jsme normální náplava. Normální náplava. Mm. No, ale tak já jsem koukal, tak co schválně o vás teď jako vyšlo v poslední době nebo tak. Znáte to, ono se v tom člověk těžko prodírá, protože to je samej bulvár. No. A to je vždycky titulek, pak je článek, který je o něčem úplně jiným, než je v tom titulku. Mm-hmm. Dokonce někdy je to opak toho, co je v tomto. A tam se zaobírali zase, že jste se fotila s nějakým atletem nebo s kým, že jo? Co? Jo. No oni hned psali, že chodí se svalovcem nebo něco takového. Mám to najít? Ne. Se na to podívám. To tam někde mám. Bych chtěla vědět, jestli chodím se svalovcem. Ne, tak ono to bylo. Jestli ti bojář. Já chodím se svalovcem. No bylo tam něco, že... No tak to jste fotila něco. Počkejte, oni mi to tady teďko vydali. No to mi tam teď nemusíte dát. Rovnoprázdnost Česku postrádám, to mě taky zaujalo. No. Jo, to byla už ta otázka. Ne, to je konstatování. No, jo, mě to taky zaujalo. Rovnoprávnost Česku postrádám. Myslíte jako muž a žena rovnoprávnost? Hmm? Rovnocenný příležitosti, rovnocenný platový podmínky postrádám, no. Vy na mě tak koukáte, jako že si skoro myslím, že máte opačný názor. No, mám opačný, ne. Já přemýšlím, kde jste to vzala, jako, že no. Postrádáte, tak v některých oblastech nižší platy, to chápu. Mm, mm. No a co pak ještě máte na mysli?
No tak tohle je třeba takový zásadní. Třeba moje maminka právě byla na stejném postu jako můj tatínek, vlastně pracovně, a celoživotně dostávala menší plat. Já vím, a to bývávalo. No, jako ona vlastně pracovala ještě minulý rok, tak nevím, jak moc to bývalo. Jako furt je minulý rok, minulý čas, to zase máte pravdu. Ale jako jinak, jo? No tak taky jsou možná obory, ale tak dobře, tohle je problém. A co dalšího? Z tohle mi přijde třeba velký problém. No, a co dalšího? Co dalšího, třeba v naší profesi? No, v naší, samozřejmě. Vy tam míříte, no, tak dobře. Ne, to mě zajímalo, no. Jo, a vy jste takový jako sarkastický, já už úplně vidím, jak vy taháte jako takový bičí. Ne, mě by zajímalo, tak v naší profesi, myslíte jako v hraní. No, no, no tak třeba je daleko víc mužských postav než ženských. No tak to je problém světového dramatu. Je to problém světového dramatu, nicméně to světový drama si myslím, že na to už nějakým způsobem odpovídá, zatímco my ještě jsme trošku pozadu. Jo, jakože už se píšou venku hry, ale to jo, tak to, podívejte, to není takový problém. Ono... Jak pro koho? Já jsem žena, pro vás asi ne. No. Ne, to není myslím... problém. To, her o ženách s ženama pro ženy je hodně. Když budete hledat, najdete je. No, když budu problém hledat. Bývá s tím, že nejsou moc dobrý. Kdo? Ty hry. Já myslím, ty ženy. No tak, když je, to, no. No, když je to, tak Ibsen psal hlavně o ženách, že jo? No, ale podívejte se, to jsou Ibsen, to je velká minulost. No to je jedno, říká, no, a máte klasiku jedno. Světový, dramatiky. No ale to už to není jedno. Člověk, který se k ženám choval hrozně, ale moc hezky, no, o nich psal hry. No, ale tak máte prostě jakýkoliv jako seriál, tak tam většina postav je mužských, takže je to nefér. Jo, to jsem nikdy nepočítal. No, fakt, tak jo. Je to tak. Dokonce moje kamarádka, castingová režisérka, opravdu říkala, že jednu dobu, že to bylo hrozný, že tam bylo třeba 100 mužských postav a byly tam třeba dvě ženy v tom celém seriálu, který... A to bylo něco z armády asi, nebo co? Ne. Kolik znáte tady u nás seriálů z armády? Já jsem jako mladý hrál jenom ve vojenských seriálech. Jsme hráli pohraničníky všichni, jo, pořád. Tam nebyly žádný holky. No a? No, to byly teda na zábavě nebo tak, no, jako přesně, když ty vojáci si vyšli. Coury prostě. No. Ne, coury, holky. Pro vás, když holka najde známo s vojákem, tak je hned coura, jo, nebo co? No. Jo, a já teda, když jsem poslouchala ten váš rozhovor, tak mě se strašně ulevilo, protože jsem si říkala, konečně někdo taky mluví rychle. Fakt. Aha. No tak, ale ono, rychlost není jaksi všeurčující kvalita toho rozhovoru. Jako myslíte, že nemám obsah? Jde o ten obsah trošku, jde. Jako od té doby, co jsme s Danielem domluvili, jsme šli hodně dolů. Myslíš, že jako plácám pátý před devátý? Skočili jsme šipku do lidovky tady. Ale já proti tomu nic nemám, já to mám rád. Já jsem hrdá. Ne, mě jenom napadlo, tak, že humor, to chápu, to máte svatou pravdu, tam, kde není se. Taky máte doma asi trošku srandu, ne? No jasně. Bez toho se nedá žít? No, jednoznačně. No, jednoznačně. Takový ty vážný rodiny, to je něco strašného, tak to chápu. No a druhý, co inteligence, no tak to souvisí někdy s tím humorem. Taky, to je takovej, to hodně no, to je takový subjektivní jo, pojem, ale jo. Inteligence. Charisma. Charisma, tak to je jednoduchý, to znám, to jsem, až jsem se slyšel celku, jak je to úplně vrazilo na zad někdy. Ne, ale charisma, tak to je subjektivní taky, no, ale jasný, myslím, z takových těch objektivních věcí, jako je pro vás důležitý, aby se zajímal o kulturu třeba. Ne, je důležitý, aby byl do něčeho zapálený. Zapálený, pokud možno do vás, a když ne do vás. No, tak to je to ideálně. Ne, to je, chápu, to chápu. Ale ne, že musí opravdu jako něco mít rád, něco jako něco mít sobě nějakou vášeň pro něco. Jo. To je důležitý hodně. No a co, když by měl vášeň pro ženy, to není zase tak ideální potom. No tak to právě potom následuje ta dlouhá řeč, na který jsem královna a jo. No dobře, tak vy jste královna, no ale tak jako rozumíte, pořád jsou tam kiksy, že jo, měla byste už si trošku, jak si najít někoho, s kým jste spokojená další dobu. A no to jo to, a jak víte, že jsem ho třeba nenašla? No já se ptám. No to nebyla moc otázka. No tak já to tak konstatuju. Jo, no jo. A máte někoho, jo? Neřeknu. A co dělá, nebo co? Co on dělá? A to není dlouho, to není tak dlouho, co jste se rozešla s tamtím, víte, s tedy? To je 5 let. To je 5 let už, jo? Ježiš, to letí. No tak to jste si určitě někoho našla. A pořád drží, jo? To musíte vědět, třeba ne, že jo? Ne, já s váma mluvím. A pořád drží. Tak ale. No, a drží to teďko, jo? Vypadá to nadějně? Jo? Já teď jako, já nevím, jak mám odpovědět a přitom vám nic neříct. Já bych to hrozně nerada říkala. No, tak to udělejte to, co chcete. Odpovězte a nic neřekněte. Jo, takhle. Jste se dostala do Maňáskovýho divadla. No ne, tak máte nějakou známost, nechcete o ní mluvit, jo? No. To vážný. Je to vážný? Jo, byste si v tom našla jako... Já začínám chápat ty chlapy, co postupně zjistili,
že všechno taky nejde. To by musel být blázen. No, tak blázen, to je to další kritérium. To je další kritérium. Charismatický, vtipný, inteligentní blázen. Blázen, no. Jo. Ale ono tyhle ty emoční jaksi výkyvy strašně si... Daniel je úplně zbořený. Já fakt jenom čekám, jestli na konci toho rozhovoru se na té obrazovce objeví ten inzerát, který tady se pišujete. Ne, ale tam jde o to, že tyhle ty výkyvy, to je strašně vysilující i pro toho partnera, že jo? Protože on se snaží vás jaksi v té jedné emoci utišit, pak zase v druhý případně se s váma toho účastnit a on neví, co zřív, protože pokud ten rozkvit je velký a rychlý, tak ho to vysílí. No úplně. Zároveň se ale jako ví, že se nebude úplně nutit. Zároveň to nebude jako... Jo. Já vím, ale to jako prožít život ve fitness centru taky nejde. Jako, že no pořád nevím, jako, právě to s partnerkou. Skvělý, úplně. A vy jste tahle ta taky ne fitness? No, tak jako tak ten surf jsem v něm dokonalá, že jo. Ta vlna přijde a skáču na trampolíně. Já to jsme tady probírali v minulých dílech. No. To je před 7 lety minulý díl. No a furt skáčete, jo? To si nenašla nic jinýho? Ne. No to už musíte být vyskákaná dneska, ne z toho? No, ne, já myslím, že to je horší, než to bylo před těma 7 lety. Jo, že se zhoršujete. Jo, vy máte zábavu z toho, jak se zhoršuje. To znám taky dobře, no. Člověk žasne, jak se zhoršuje a furt to dělá. A jde to níž a níž a níž. A ono se to pořád zhoršuje. No, ale tak práce teďko bude dost, ne, když to skončí ta epidemie, tak už se to začíná rýsovat. Všeho. A vy hrajete vždycky takový akční, ty ženský, to už jsme tady taky probírali, dokonce jsme hráli spolu, že jo. Dlouhý scény, pamatujete to? No, já si to pamatuju. Strašný. Byl jste rád, že jo? Ne? Jo, strašný. Mě to až teď doteklo do toho mozku. A víte, že já z vás... Wow, to bylo přece strašný. Víte, že já z vás začínám být taky utahaný? Mě vytrénovat. Ideálně. Aby to fungovalo. S tím pejskem vám to ukážu, ale potom to bude na vás, abyste si to vy vyzkoušel, abyste se to naučil a abyste to pak mohl dělat vlastně v tom běžném životě s tím psem. Protože to, co já naučím toho psa za tu chvíli, to je nic oproti tomu, co s tím psem strávíte vy a vlastně prožíváte všechny ty běžné situace. Dobře, no ale vy jste to vlastně začal dělat online teďko, ano, v době epidemie, že jo? A udělal jste i takový mezinárodní kongres. Nebo přesně tak, mezinárodní konferenci. Konferenci těch specialistů, co cvičejí psy. Bo jsou tam dokonce nějaký teorie o tom, že jo? Jsem koukal. No ne ten britský vědec, který má tu metodu nějakého výcviku, jsem koukal, nebo jestli to říkám dobře. Které myslíte, no co teďka myslíte přesně, jakou metodu výcviku? No s tím, jak dělá ten pohyb nějaký takový. To si nejsou úplně jisté, zkuste být přesnější. No to mám někde, jste to říkal vy? Že vlastně dělá takový pohyb, jak toho psa naučit... Že nejde jenom o tomu dát ten pamlsek nebo tu odměnu. Hmm. A možná jsem studoval někoho jiného. Je to možný, nejste suplej jste. Nejste? No ale pak jsem měl takový horší období, pak měli takový období, dělal to, že si čuchnul k lidem a pomočil je. No. Ženy. A hlavně. Proč to dělal? To nevím, já neměl často zjišťovat. Já taky ne. No ale tak co to mohlo být? Netuším, potřeboval bych znát vlastně jako historii toho psa, vlastně kdy to dělal, jak to dělal, jestli má dostatek... Normálně zved nohu. Hrozně těžko říct. Ale přímo na toho dotyčného a já jsem zbalil vodítka, já jsem dělal, že jdu okolo jenom. Tak možná si říkal, že jste s ním spokojený, že to je fajn. No a tak ty lidi byli jako, to bylo strašný. Spokojený. A já jsem si říkal, to je nějaká porucha nebo no, co? Vemte si, na jedné straně bych řešil vlastně jako, proč to ten pes asi dělá, jako má historii, kdy to dělá a tak dále. A na druhé straně, kdybych se to i nedozvěděl, tak bych se zamyslel nad tím, OK, když vidí lidi, jde je pomočit. Tak ho začnu ne, učit. Ne, to tak nebylo. To bylo období a pak to zase nechal. No tak je to fajn. No pár pochcanejch bylo, no ale jinak. Jinak dobrý, no. A teda taky se na vás obrátí třeba lidi, že mají psa, který je útočný na ně? Agresivní na ně? Určitě, ale většinou to souvisí s nějakou manipulací, to znamená většinou, když ty lidi třeba na ně sahají. Promiňte, já musím dát Baluovi. No, výborně! Ano. No, kdyby vám to moderátor svý nějak nešlo třeba později, tak jako tady myslím, že talent máte. No tak já myslím, že tohle bude placený ještě líp. No, ale tak řekněte mi, když je agresivní pes na mě, aha, nebo na rodinu, nebo co? Mm-hmm. Tak co? Tak co s tím? No? No zjistit, proč je agresivní. Většinou ty psy mají nějaký důvod. Nejčastěji ten důvod je a manipulace. To znamená, že na toho psa saháme, mu se to nelíbí. Aha. A představte si, že by nás teďka stále sahal, takhle po hlavě a tak. Taky co byste dělal? No. Tak, vrčil byste. Kdyby to nepomáhalo? Tak vás trefnu.
A to je úplně stejný. To je stejný. Někdy je dobrý se vžít do toho psa, a pak je to jednoduchý. No. Takže já potřebuji naučit toho psa, nebo toho majitele, aby věděl vlastně, jak aby to udělat, tu manipulaci. Aby ho neotravoval, a aby když ho otravuje, aby to pro psa bylo výhodný, aby zjistil, wow, to je super, když na mě sahají. No, sáhně si, sáhně si. Že umí říct wow? Jasně. A teďko, vy říkáte, že nevadí, když pes spí třeba s tím páničkem, když to páničkovi nevadí. Přesně. No, to je divný, ale ne. Proč? No, to nehygienický, ne. To jo, ale pokud to páničkovi nevadí, tak dokonce ta imunita může být lepší, že jo? Na to je x studií, který a dokazují, že a třeba děti nebo dospělí, kteří jsou vystaveni nějakým prostě nějakým nečistotám do určité míry, a tak mají lepší imunitu. Takže jo, naopak to může pomáhat někomu. Pak spolu línají společně. Přesně. Ale pokud máte alergii na psy, tak to nemusí být nejlepší nápad. Ne, to ne, ale přijde mi to takový, že to je trošku hodně přes čáru. Proč? No tak ten pes jako tak všude možně lítá a pak vleze do postele. No, ale třeba hodně psů díky tomu bude vlastně víc pohodě, o dost relaxovanější, protože vlastně no, je zrelaxovaný, to... dobře, no ale proč on je zrelaxovaný na úkor toho, že já tam chytnu nějaký škrkavky třeba? No nebo... pokud se toho bojíte, tak potom mu to nepovolíte. Je to o tom no, já mu to povolím, já nevím, že on to má, že jo. A druhý den je blbě a třetí den no, jsem o 10 kg lehčí, no, ale... Ale to aspoň prožívat spolu, to je krásný. Sdílený strasti jsou jako vždycky lepší. No já nevím, jestli se mnou bude sdílet ty strasti, tak ten... ten... To mě to baví, jak vy to dělá. Super. A už nemám pamlsky. Výborně. Ne, zpátky. Zpátky. Neodměním. Já vám je podám. Zpátky, tady. Tady jsou. Super, děkuju. Výborně, Balu, to je ono, super. Půjdeš domů vycvičený? Výborně. Jo, on jde vidět, že hodně sociálně reaguje na všechny. No to je jasné. A proto se to začíná ta lekce někde na klidném místě, a kde je klid a ten pejsek se soustředí na tu práci. Dobře, no, toho naučím, že nemá chodit. Pátky. Tak, ale ptal jsem se jak na ty obrubníky, takže začnu takhle, postupně no. Se otáčím třeba zády, postupně třeba probíhám kolem toho psa a postupně to vlastně a naučím ho, že když je obrubník, že má zastavit. Neodměním. Neodměním. Výborně, to je ono, super. Ty seš pecka, Balu. No, zpátky, pojď. Pojď tady. Vás poslouchá hodiny už. Tak, počkám, krůček, je to pro něj nový. Výborně, to je ono, ty seš ikula. Výborně. Tak je hodný.